Kurva, ty tady to boja, idiot. To byl dub jak kráva. Krásný strom, hele, to takový letí. A jak něm byla díra, tak do prdele. Tak šel, takhle se ho sundal. To je nějaká 60 panel v tom. Udělej do toho díru, viď. Tak jsem to vzal skrze na okno. Tadyhle je to nasazený, na ten kroužek. Skrz okno ven. A to vlastně to jsem nevěřil, že to bude mít takový tah. Co ti nevěřu? Viděl jsi někdy panel, víš co to je panel? Viděl jsi někdy, co to je panel, jsou šutry a ty molají od sebe, a v tom jsou armatury. Viděl jsi někdy rozjet sklo? Ty jsi jak ta bába, ty vole. Co se sousedano? Ale oni hrají na piano a řežou na cirkulárce. Až to řízli úplně krásně, čistě, tady to poleja. Já na vás ty policajty zavolám, víc jednou, tak přejdu udělám to samý, co říkám vám, máte. To jsou jenom spoustu divy z toho mám. Děcko nepotřebuji, já si děcko potřebuji spát, dohoj, Já potřebuji spát, já potřebuji zimí na zimu zase, no. Na co? Tady nebudu kuvat, jeden mě spoustu jsou pingy. A už to dáš, ne? Policajti na mě volat, chvíli policajti co mě můžou. Ale co mě můžou, kde je napsaný, že nemůžeš mít v paneláku kamna? Ha! Říkal Kaštel, kde je napsaný, že nemůžeš mít v paneláku kamna. Já to si už tady model! Svíně jedna svíta. Tyhle kýru furt. Vypadkulíku! Víš, a takhle já si to nadělám a tady si to spalím. Jakože mě zavřou kvůli tomu, že jsem si někde pokácel strom, já to slyším poprvé, takovou brejkovinu. Jo, žalobu můžu mít, žalobu podám na tebe, teďka, že mi kladeš takovýhle stupidní otázky. Tak si to přivezeš a řežeš a pak takhle večer. Taková jako intimní to je, když už máš pak jenom ty tříštičky takovýhle, jo. Máš na to povolení, že mě filmuješ tady? Máš ode mě razítko nějaký, máš ode mě nějaký papír, dal jsem ti já nějaký papír? Nedal. A točíš, vidíš to. A ty mě furt se s nějakýma povoleníma. Já si to označkuju, že jsou ty štromy špatný, tady mě se s povoleníma, tyhle, teďko co? Vlastně v tom i kusně, ne? Kurník, jako si vždycky říkám, to je práce všeho a co já do toho dávám a na co povolení? To by tady na všechno musí povolení nějaký? Říkám mi ten si dospělý a všechno bylo nějaký povolení. Lidé mohli z baráku. Na to neměli povolení, máš na to povolení, že jsi stal ráno. Je celý život toho stromu a já se k němu nějak chovám a to je jak Bůh, kdybych byl toho dřeva, ne úplně. Jako prostě já myslím si, že jsem dobrý Bůh. Když to takhle mu